OK. Další freestyle, další tady přede mnou ten skol Slovák. Musí se tady přede mnou dneska schovat. Ukaz tady ten poštilák, musím si tě tady namazat, rozjebat. Možná si najebanej, možná si ukecanej, možná si ten debil, který tady dneska posranej. Ty jsi ujebanej, nevíš co je ten freestyle night. Tohle je kámo, tohle není battle night. Tohle je hip-hop camp, ty to nechápeš. Tohle to je freestyle, kterým ty netápeš. Je to tak, hip-hop camp dneska to ví, že tenhle ten týpek mě tu nevybetlí. Nevysvětlí mu jeho vyjebaný osnovy. Já vedám tady jebáky tyhle pomluvy. Můžeš tady dneska dovážet a můžu tady dneska freestyle tady uvádět, předvádět. Vyjebaný hardcore, ty nedáváš vůbec nic, tak si dej na mě pozor, ty pozo. Sundej brejle, nejsou Raven. Podle toho, co si tady dával, rapuješ týden. Tady se hejbem, tady se sejdem. Poslední my tady to tady jebem. Český Budějovice! Koner, ty kokot, čo si naložil? Co bratu? Co bratu? Ola! Ja, brácho, úplne na piču. Ja ti to vysvetlím, OK? Jak to je? Úplne po piči trik, jak mi rozprávaš, jaké mám brýle, 3, ale kúpil si ty kamelky 3. Presne tak, kúpil si strieborné, aby si bol úplne po piči, jaké brejbený, bratu. A presne tak vysvetlím ti to tak, že prišiel predo mnou a postavil sa môj brat a začal si na ňo robiť gesta ako veľká hviezda, lenže počúvaj ma sem, vyberem kokota, hneď ťa prepleskam. Presne tak to je, bratu, ty. Uši ti odstávajú ako Frodovi, presne tak to je. Videl Pána prsteňov, úplne som sa z teba posral, ak si sa tu postavil, že jo, prečo sa klepeš ako Parkinson, počúvaj ma sem, ešte som s tebou neskončil, poď sem, jo, hej, poď sem bližšie ku mne a nech prídem sem, brácho, už telujem laket, nech udrem, presne tak, brácho, nemôžeš repovať na piču a presne tak toto v hip-hop campe napíšu. Prišiel chlapec, ktorý mal čierne triko a robil gangsta takého, že som si kýchol, hapči, a do piči, brácho, vraci, presne tak, vraci, tehokujane v hradci, nevadí, že si slavíš. Keď sa postaví, brácho, bude sa ti dymiť z hlavy. Začíná to být tady pěkně ostrý. Jo! No co, Koner? Odpověď? Co se děje? Český Budějovice, jste tu s náma? Yeah! OK. Yeah! Hip-hop camp! Hip-hop camp! Hej, kamo, děsoval jsem ti, možná tvoje brýle, ale tady ty freestyle, kamo, vůbec tady nejde. A tady vůbec tady týpek se tu nehejbe. A je to tady, protože Koner tě rozjebe. Já zdravím lidi, kteří to tady dneska mají. Ten tvůj nejebaný rap vůbec nevnímají. Oni to zaklínají, já jsem tady překlínač. Tohle je buzerek, vyjebaný zapínač. Já to zapínám, díky tyhle proklínám, na se do mě doklíná. Komu to jako hlínu, je to tak, brácho, nepředstavím se. Tohle to je freestyle, ty si míste si píče. Kámo, možná si ten Slovák, možná tady dáváš freestyle, ale nezachováš to, že bych tě tady dneska měl potěšit. Tím, že tě tady musím vyřešit, tyhle vrtky musím tady polapit. Je to tady, měl by si se asi poklapit. Tvůj freestyle je úplně nulovej. Je to tady, ale tohle těli lidi chtěj. Tohle je freestyle, tenhle férovej. Tak tohle to tady zachovej, ty skills tady nehledej. Ty se na to vymrdej, protože tvůj rap není tvrdý, ruku mi nepoddávej. Čo to, super. OK. Keď pustia zo psychiatrie ľudí. Chcem ti dneska povedať, brácho, že jak to presne nie. Keď ti prasta skoložila na čele, jak to dáš? Počúvaj ma sem si úplne, že čistý šašov. Čo dáš? Povedz mi, že dneska rozjebe. Presne chlapcov taký, ktorý od teba len kokot vie. A nevadí, že tieto trikne nosíš. Nevadí, čo tam máš napísané, asi sa prosíš. Ruku nebudem ti podávať, lebo nie si môj brat. Presne takto, brácho, zober si veci a straň sa do piče a počul som tam, aké sú brky. Že chodíš do veľkého kempu kúriť kúcky. A presne takto je. Čo mi na to povieš? Počúvaj sem, brácho, úplne, že zhoríš. Nevadí. A takí chlapci ako ty, ktorí prídu sem a nastrielaný úplne, že krivý ksít. A keď sa na teba kúknem, rovno sa postav. Úplne, že repí na piču, skoro sa posral. Nevadí, brácho, tak to je. Keď prídeš sem, musíš sa naučiť, jak sa betluje. Alebo freestyluje pre ľudí, nechcem betliť. Lebo robím to pre tých ľudí, chcem to vysvetliť. A presne takto ja, poďte so mnou. Hej, je už rovno bol. Hej, ďalšie kolo, nemusím ťa
môžeš pripustiť sa ku mne. Ona, ty kokos, je to dostačilo. Čo, chlapci?